Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u zpráv tady u nás na Barandově. A ta první zpráva je o stávkách. No, První rada: zítra, prosím vás, pokud nepotřebujete nutně jet do Německa, jo, tak tam nejezděte, protože se chystá stávka zaměstnanců veřejné dopravy, což jsou letiště, nádraží, autobusové společnosti a tak dále. Takže lze předpokládat, že ti, kteří nemůžou jet s vlakem, sednou do aut a, a to situaci moc nepomůže. Takže nebudou fungovat pravděpodobně letiště, nebo ten provoz bude velmi omezen, lety budou nabízet, nabírat pravděpodobně velká spoždění silnice budou a dálnice budou úplně předspané, protože jestli se lidi někam mají dostat, tak zítra moc jiných možností než autem nebude. Tak jestli nutně nepotřebujete do, do Německa, tak tam i až v úterý. A když jsme u stávek u nás, stávky u nás nejsou zrovna oblíbená kratochvíle odborových svazů. Na rozdíl třeba od Francie nebo Španělska nebo Itálie máme v uvozovkách takové krotké odborové svazy. J jeden odborový svaz teď chtěl ve středu nějak Demonstrovat před úřadem vlády odborový svaz kovo pracovníků v průmyslu. akorát vláda tam nebude, protože bude zasedat v jeseníku, tak to asi nebude moc jako válního smyslu mít. Pravděpodobně to přeloží na příští týden. To je ke stávkám. Možná nám taková poznámka. Ve Francii, takhle, jestli taky nemusíte teď do Francie jezdit, tak, tak bych tam taky asi nejezdil. To vám doporučuju, protože tam nejsou tedy stávky, ale lidé se bouří. Bouří se proti té násilím prosazené penzijní reformě, zvýšení odchodu do důchodu a dalších parametrů ten, te, těch penzí. Vláda to prosadila mimo vůli parlamentu. Parlament o tom nehlasoval. Oni mají jiný systém. Tam u nás to funguje tak, že pokud se zvolí parlament, tak ta vláda je otiskem parlamentu. To je parlamentní demokracie. Vláda je sestavená z vládních stran, které mají v parlamentu většinu. Ve Francii je takový prezidentský systém, kdy vláda je otiskem prezidenta, nikoli v parlamentu. A může dělat spoustu věcí, které u nás by dělat prostě nemohla, protože k tomu potřebuje souhlas parlamentu. Takovýhle systém de facto chtěl jakoby v roce 2013 u nás zavést Miloš Zeman tím, že navzdory vůli parlamentu jmenoval vládu Jiřího Rusnoka a nechali vládnout bez důvěru, bez důvěry. Ve Francii to takto funguje, ale mají to v ústavě a přiznávají, že mají prezidentský systém. Oni se tam teď bouří, jsou tam jako prudké demonstrace, střety s policií, jsou hlášeny zprávy, že se objevují třeba zapálená auta a tak. Takže podle mého názoru na ulicích francouzských měst teď moc bezpečno není teď jedna zpráva z Osvětiman. Osvětimany, to je město na Moravě, které se proslavilo zejména tím, že tam bydlí a má tam zázemí Vratislav Minář, tedy to je bývalý kancléř prezidenta republiky. Já jsem ho často kritizoval, ale na to už teď podle mého názoru není doba, protože z veřejné funkce odešel a jeho soukromý život je jeho soukromý život. Každopádně proběhly teď zprávy o tom, že v troskách nebo v, v, na požářišti toho jeho srubu, který loni schořel. a ty příčiny zatím nejsou zřetelné, jestli to bylo úmyslné, nebo to byla nějaká porucha elektroinstalace, nebo podobně. Zatím to vypadá podle vyšetřovatelů, že to úmyslné nebylo, že tam byla porucha elektroinstalace. Těžko říci, to samozřejmě musíme nechat na policejních vyšetřovatelích, ale proběhla zpráva o tom, že na tom požářišti byla nalezena, jaksi ohořela nelegálně držená zbraň. Bratislav Minář říká, že zbrojní průkaz má, že má legálně držené zbraně, které jsou řádně nahlášeny na policii. Teď, když máte zbrojní pas nebo průkaz, tak současně musíte mít povolení k nákupu zbraně. Máte předepsáno, jak ta zbraň může být tedy skladována nebo kde ji můžete uchovávat. A, a, a každá zbraň má své číslo, identifikace a to musí být nahlášeno na policii. On říká, že to všechno splnil a že tahle ta zbraň není nelegální, ale řekl, že to je prý samopal a doslova po praotci, což znamená možná po dědečkovi, nevím, tak asi to byl samopal po praotci. V minulém týdnu také proběhly dvě kauzičky, dá se říci. Jedna se týkala Mariána Jurečky a nahrávky jeho rozhovoru s ředitelem bývalým ředitelem úřadu práce. O tom už jsme mluvili několikrát a pak také kauzička okolo Jakuba Železného. Mě nikdo nemůže jako našknout z toho, že bych byl nějaký vášnivý příznivce nebo příznivec české televize, to určitě ne, ale stalo se to, že Jakub Železný udělal přestupek. Dělal přestupek, špatně parkoval, pak se možná dopustil dalšího přestupku, když odjížděl bez zapnutého pásu. Jestli policie vyhodnotí tu 40-minutovou, jakoby, trochu hádku nebo verbální konflikt e, s policií jako další přestupek, to já skutečně nevím. Ani v zásadě se to asi dozvědět nemůžu, protože přestupkové řízení je přeci neveřejné. Takhle to je. Jo. Projednávání trestné činnosti nebo obžaloby u soudu. Je veřejné ze zákona, ale přestupkové řízení je neveřejné. Jakub železný se nedopustil podle všeho žádného trestného činu. Byl zkontrolován na, na alkohol, i drogy, pokud by řídil pod vlivem alkoholu nebo drog, to nikoliv bez, bez výsledku nebo s negativním výsledkem, žádnému napadení, policisty nebo podobně také nedošlo. Takže je to, je, je to opravdu jenom přestupek. Potíž bylo v tom, že to video bylo z, zveřejněno. Městská policie říká, že to bylo z edukativních důvodů, že se lidi jako hádají s policií a neměli by to dělat. To, že na tom videu byl známý člověk, oni se snažili jak si tu identitu nebo identifikaci toho člověka zakrýt tím rozostřením obličeje a podobně. No během pár minut samozřejmě bylo venku to, že je to ide o Jakuba Železného. On to potom přiznal, omluvil se, a je tak trochu skandalizován. Já si teda opravdu myslím, že přestupkový řízení je neveřejný a tahle ta praxe, kdy policie dává uh, uh, jako videa z různých teda uh, událostí třeba konkrétně záznam o přestupku mi nepřijde úplně v pořádku. Zvlášť u lidí, kteří jsou veřejně známí samozřejmě a uh, logicky uh, přivolají obrovskou pozornost. Je to nepříjemné pro jejich rodiny a tady stojím za Jakubem Železným. A teď jedna zpráva, které se možná těžko věří. Loni v prosinci se stalo to, že tady vrchní soud v Praze na Pangráci musel být evakuován. Zhruba 450 lidí, to znamená pracovníků soudu, soudců, ale také těch uh, obžalovaných a svědků. A tak no prostě v celé té soudní budově bylo dohromady 450 lidí, kteří museli být evakuováni, protože někdo nahlásil bombu. Na soudu. A policie teď zjistila, jak to byla, jak to bylo, a obvinila z toho muže. A představte si, jak to bylo. Podle všeho to bylo tak, že muž byl ve vězení, kdy, kdy byl odsouzen prvoinstančním soudem a měl nařízeno tedy odvolací řízení u Vrchního soudu v Praze. On byl ve vězení a z vězení zatelefonoval na soud, že je tam bomba. Víte, vězňové mohou telefonovat na schválená čísla, která mají k dispozici, nebo ta vězenská služba je tam má. Je to za, samozřejmě za účelem toho, aby mohli být v kontaktu se svými obhájci, když tam obhájce zrovna za ním nepřijde, případně se svojí rodinou. To, to lze. Samozřejmě logicky musíte předpokládat, že všechny ty hovory jsou monitorovány, protože jsou to hovory z vězení, odsouzených vězňů, ven. A on to udělal tak, že tu inkriminovanou větu na soudě je bomba. On netelefonoval na ten soud, on telefonoval nějakému svému známému, který ke sluchátku přiložil mobilní telefon, na kterém už byla vytočena tedy linka soudu. Tam už na tom mobilním telefonu byl tedy na druhé straně aparátu člověk asi z podatelny, nebo prostě z nějaké telefonní centrály toho vrchního soudu a ptal, halo, halo, proč voláte? A ono se objevilo, máte tam bombu. A bylo to uděláno tak, že tedy on z vězení volal svému známému a on ten telefon přiložil, ten druhý telefon přiložil k tomu sluchátku a domluveným pokynem bylo potom típnito a položili ten telefon. Ten dobrý muž si myslel asi, že policie je úplně blbá, Zjistil teď už, že není úplně blbá policie, že na to přišla a má na krku další soud. To se mu to moc nevyplatilo. Ten dobrý muž si myslel, že když ten soud neproběhne, takže ho pustí na svobodu. No, nebyl moc chytrej.